Já jsem fakt nemenu, to je kucí, to je.
Jo, mám. Thank you.
lágrima de dó. Thank you.
Thank you.
Potřeboval úplně nejvíc. Thank you.
Proč to praštíš, ty vole? Protože to je, to bylo to usluví. Tady to bude. To je čára, hezky. Můžeme na půl.
Right.
A to mám na palce, jak to pojedu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
těch článků. To není normální, ale fakt nemůžete.
Thank you.
tam nic nebo... Ale včera tady se hodně děkuju, děkuju. Thank you.
někdy přemýšlíme a přijdou takové sračky. Thank you.
Thank you.
Not good.
Dobrá, a posledný.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nevadí. Gracias.
Thank you.
přišlo vidět, že tam už tam nic nesloužilo. Čili hry dělá. Jo, fandu.